Dobrý den, vítejte u losování březnové soutěže firmy SunCity o chytrý telefon Samsung Galaxy S2. Jmenuji se Lenka Kárychová, jsem manažerkou solárních studií SunCity a za chvíli osobně vylosuji šťastného výherce této ceny. Bude to první výherce, jelikož pro velký ohlas vás zákazníků soutěž pokračuje i v dubnu a příští měsíc se uvidíme znovu u losování druhého chytrého telefonu Samsung Galaxy S2. Nejprve poprosím zástupce jednotlivých studií, aby přesypali soutěžní kupony ze soutěžních boxů do losovací nádoby. Jsou zde kupony všech našich zákazníků, kteří si v březnu zakoupili permanentku do solária v minimální hodnotě alespoň 990 Kč, vyplnili soutěžní kupon a tento vhodili do soutěžního boxu. Začneme například Chrudimí, poprosím naši chrudimskou kolegyni paní Janu Hořeněvskou, aby přesypala svoje soutěžící zákazníky. Naše hlavní centrum městské, na Silové ulici, je to Klečná Iveta Zálišná. Ta už má lepší techniku v demontáži. Zástupce domácího prostředí studia v Polabinách 4, Veronika Šturzová. Já vás poprosím, Veroniko. Já s toho hodně pronichám naše osudí, aby to bylo spravedlivé, nechmám se. Tak. Vítězem naší soutěže solární studií SunCity o chytrý telefon Samsung Galaxy S2 se stává slečna nebo paní Denisa Šimková, bytem u Javorky 363 z České Třebové. My gratulujeme vítězce, budeme ji za chvíli kontaktovat, ale ještě jsme si pro vás přichystali bonus navíc, vzhledem k tomu, že nám azyl nebo prostor k losování poskytlo naše polabinské studio, ve kterém provozujeme i kadeřnický salon a estetické centrum. Rozhodla se majitelka tohoto centra, paní Lenka Kárychová starší, věnovat dalšímu našemu zákazníku soutěžícímu mimořádnou cenu navíc, a to v podobě poukázky na kadeřnické a estetické služby v hodnotě 1000 Kč. Poprosím paní Kárychovou, jestli by mohla vylosovat ještě jednoho výherce. Tak. Vítězem na ošetření kadeřnictví se stává paní Kateřina Burešová, ulice Družstevní, Skuteč. Tak budeme se těšit. Oběma vítězům gratulujeme a budeme kontaktovat pro předání ceny.